Ahojte, vítám vás u nového videa a tady to nové video vychází o prázdninách. No a tady to video je moje 3 nový LPS, takže jdeme na to. Tady to je první pet shop, je to pejsek a strašně se mi líbí, nevím proč, prostě je roztomilý. Do druhého pet shopa mám tady toho, který se mi strašně líbí. Je to ta zajíček, má třpytky skoro úplně všude a je krásný. To je teda bomba. Jako poslední, třetí LPS je to stonožka, nebo housenka, nebo co to je. Strašně se mi líbí, vypadá to nějak takhle. A pam padada. To je vše. Tak, tady to je už všechno tady k tomu videu. Tak doufám, že si nebudete myslet, že se nějak vytahuju. To vážně ne. Jinak, ještě bych se vám chtěla říct, kde jsem 3 pečopáky vzala, protože jsem si je nekoupila. Darovala mi je jedna holka, která říkala, že si můžu nějaké vybrat, protože už se nějaké nelíbí. No a proč ne, že jo? Mně se totiž tady ty 3 líbí a tak jsem se vzala. Pam padadá. Fakt hustý story. No tak to je všechno tady k tomu videu. Doufám, že se vám líbilo a uvidíme se nějak po prázdninách. Nebo možná i takhle o prázdninách. No já nevím. Tak mějte se a ahojte.